Tak jo, nazdar všichni, vítejte u další epizody našeho singleplayerového let's playe. A možná si teďka říkáte, proč jsem řekl singleplayerového, když jsem na serveru. Tak, jde o to, že jediný, co vám chci ukázat, tak novinky typu toho, že pokud všechno půjde podle plánu a my už všechno dokončíme, tak, jak jsme chtěli, tak zítra otvíráme veřejně escraftový server, který je konečně hotový. Už máme i spawn se všema možnýma pravidlama a mojí chloubou dotykovým monitorem. Úplně luxusní, máte 30 sekund na přečtení pravidel. Klasika, bude to teda server, kde docela jste měli dobrý nápad a to ten dát veřejně dostupnou lávu. Což bude dostupná láva na Tesaraktu 111. A je to docela dost solidně rychle zásobovaný bakitama lávy. I už máme docela decentní zásobu teďka. Víte, že už se to asi přeplo. Jsou tady i nějaké ukázky toho, co tady můžete najít na serveru a podobně. A jo, jak, je, jak už tomu je na téčkách zvykem, tak je to teda server freebie, ale tudíž si budete moct stavět, kde chcete, co chcete. A budou, abyste nemuseli stavět pitomý portály, tak budou varpy na Twilight, Nether and I na těžbu. A každopádně, pokud to vyjde, tak zítra budete mít informačku, nebo vlastně dneska pro vás je to. Jo, pro vás je to dneska, já furt říkám zítra, ale pro to dneska. Tak jo. Tohle se můžete dočkat. Já doufám, že to vyjde a uvidíme se tady. A já teda zkusím, doufám, že mě to půjde. Přesně tady jsem nechtěl, to je špatná mapa, to je ten testovací zmetek. Takže zpátky nahnuj. Ne. Tak a jo. No, je to nahlásí kolizí jak zase špatný bez tak. Ne, nenahlásil. hm. Zkouším teďka poprvé hrát na obyčejném S-Craftovém launcheru, na Technic launcheru, teda konkrétně. Místo témi klasické tečka Minecraft divné verze. A možná to bude i lepší. Hm, A jenom mám dilema, co bychom mohli dělat. Hmm. Máme dost biomasy, což bychom mohli využít na produkci energie. A, ah, do prčic, už to vidím. Už vidím první chybičky typu tohohle. Hmm. To je jedno s tím, co udělám. Jo! Jinak, co by vás mohlo zajímat, co se nám povedlo? Tak Snake udělal úpravu mikrobloků a ještě furt dělá. Takže do Imibisu nám přibývá obrovský množství všelijakých možných zajímavých bloků, které se dají kopat. Teda respektive řezat. jež jak do teďka vám nešel vlastně bazalt, tak už teďka bazalt prostě řezat půjde. Teďka si zrovna nejsem jistý, jestli bazalt jako takovej jde, ale vím, že bazalt bricky jdou. A o co se snažíme je i to, to udělat kompatibilní s modama jakožto Buildcraft a Industrialcraft, což znamená, že třeba můžete kavarama zakrývat fiber cable a podobně. Tady vidíte, že mám marble brick, ten dřív nešel třeba, a vidíte, že teďka už jde. Takže to je jenom jedna z věcí, co se nám díky bohu povedla. Ne nám, ale nejkoj. <laughs> Takže víte, komu můžete děkovat. Wow, to je dobrý, to je nový. Ta ani nevím, že to je. Tak jo, a já musím přijít na to, co mám v plánu dělat v dnešní epizodě. No. Bude to složitý, ale něco si určitě vymyslíme. A já bych to možná viděl na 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 Mind Factory Reloaded. Tak se podíváme, co tady máme ještě zajímavého. Tohle, co bychom ve směs měli všechno použitý. Takže co s tím udělat? A hmm. Item Collector. Weather Collector. Hmm. I router, item router, bla, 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 Bio Generator, hmm. Minecraft Journal. Víte co? To vůbec není špatná věc. Minecraft Journal se vždycky hodí. Je to zagrabilo. jo. Ja. Co nám chybí? Pisto nám chybí. A, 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 vždycky to najít, tady to je hrozný. Piston, shift, a rada, či, čtyř, pět. dobrý. Tak, už zkusíme i ten bioreaktor. Ten mě taky zajímá, jak se dělá. Tohle máme do zásoby náhodou. A co, už to dáme? Nedáme. Proč jsme to nedali? Co tam je uprostřed? Jo, furnejská. Trochu víc, koblu máme přece hodně, a když tak se nám může dodělat. Tak. Biofuel. Generator. Cool. A, a bioreaktor. Tohle je problém. Protože tamto jsou všechny věci dělané na poušny a podobně. Na já jsem na půšní úplně levej. Sugar. A a, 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 Fermented spider eye. Já doufám, že všechno máme hezky. No tak to byla halus, protože máme matržiom mám, na výrobu jednoho. To je fakt síla. Cool. Máme dokonce oba Já, to je dobrý ten křížek, se mi líbí. Takže, První je generátor, ten nám bude nějak, z té... takže pak uděláme ještě jednu enderčestku. Přičemž tenhle zmetek bude vyrábět BCčkou energii. No. A kde tak máme tu produkci, hlavní linie je tady, to, to se mě fakt neví, úplně nenávidím. Ale nakonec to asi dopadne, takže to dáme semka. Jo, bohužel ne. A dáme to asi, asi, asi semhle. S tím, že to bude výstup. Hustý. A teď přemýšlím, to podle mě se to musí naplňovat. To nežere energii, nežere. Ještě, že už jsem se lekl. Takže teď do toho musíme nějak přes ten náš cool endertank dotáhnout tu divnou majdu, ze které budeme dělat tu energii. Takže si jdeme vyrobit ještě jeden endertank. A ty už jsme dělali vlastně minulé. Tak jdeme na to, Ender. Tank. tank. on je naplněný biofuelem, tak to je cool. A není cauldron, škoda. že rovnou si ji vyrobím do rezervy, ať mám. Tak, a tady jsem vlastně měl v plánu, že uděláme oranžový, ale nechali jsme bílý, bílý, bílý. Proto to je fakt cool, že vlastně v ní jajku toho zmetka už vidíte naplněnýho tím fuelem vlastně. Jde o to, že tady tahle, tahle svíňa bude ta zelená. A popravdě mě zajímá tohle, co jestli to teďka dám, tak se to přepne, anebo co. Tak to je dobrý! To je hodně hustý. Tak to bylo za moc. Tak jo, já teda doufám, že se těšíte a že vás ještě uvidím někdy na Scraftovém serveru. Projděte si všechny pravidla a podobně. Protože na ty tam dbám docela hodně. A nechci, aby byly porušovaný je to tam udělané tak, že vlastně jakmile jakkoliv porušíte pravidla, co jsou daný na spawnu, tak je za to nenávratný bán. Protože nechci se doopravdy tam hádat s x lidma a podobně. Když něco udělal někdo, ten mu ukrad tamto a podobně. Umožníme vám, abyste si dělali regiony. A ideálně i... To je dobrý abyste si mohli udělat entry DNI nebo PVP DNI a podobně, protože PVP je na celém serveru zapnutý. To se vlastně taky můžete dočíst na spawnu a to konkrétně pod PVP v tom klikacím úžasným cool počítači, který jsem sabil dneska celý den tím. Jakož to vy mě znáte, jakož to úplnýho fanouška Computer Craftu, kde já neumím napsat nic, tak tohle z toho to jsem vlastně jenom upravil, už existující něco. Tak a pro co, že jsem to já vlastně šel pro Liquidact? A já už je zase nemám do prčí, co si děláte srandu? Přisál bych, že Liquidacty vyrábím úplně každý díl. Protože vždycky dojdou. Jo, a došli, protože nemáme sklo. Hm. Takže budu potřebovat, což je to tam, to je obsidian a silver. 16. Jdeme to spulverizovat. Tomuhle dočasně zlikvidujeme levou stranu. Wow, to je dobrý, ty efekty. Tak, mezi tím a Silver. Auč, to je skoro vybitý ten terminál. A já tady vlastně nemám nic jako nabíječku, takže jedině, kde to můžu nabít, je buď ve sklepě, anebo tady vzadu. Jo, tak tady to nenabiju, tady já netěž spotřebuji jak cip, takže doproti, co se s tím děje. Tady byla láva, ne? To je jedno. Hlavní zdroj už se taky začíná vybíjet. Záložní ten na tom ještě až takž dobře, ale zbytkové je kompletně v háji. A záložní nám klesá, doprčit, co se děje. Zase žádnou spotřebu mít nemůžeme. Že? V čem to zase je, doprčit? Hm. To je jedno. Ten terminál je hlavně, že funguje. Sice energie ukazuje, že je vybitej, tak to nechápu, ale to je detail ta, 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 Silver. Díky bohu, máme vše takových možných barev hodně. Tohle už by mohlo být hotový. A jakože je. A hele, elektrum. To nám taky ušetřilo dost věcí. Jakože už se s tím nemusím pak rejpat. Hmm. Aha, že by něco změnili. Je Pulverized Obsidian a Let in gold. Aha, ne, Silver. Byl... O, oh, to jsem nechtěl. Jo, LEDu máme ještě víc, takže to si nemůžeme fakt stěžovat. Dobrý, už to funguje. Silver... Zpátky s ním. No a dobrý, stačí, už zbytek nemusím čekat. Já vím, že to zase najdu někdy tak za 50 dílů. Tak a o co se jdeme pokusit, tak to, že to připojíme do kupy. Jedna, druhá. A... Ne, to by mělo jít a toto jenom otočit. To jsem fakt nechtěl. Mein God. Jo, to je ten book, jo. Že to tam vlastně není tady na téhle straně. Ale je to na jiný. Nine! Tyroskopů strop, já už to vidím. Ne, dobrý. Takže když to dáme takhle. Tady to není, tady to není. A co tam, tam to není? Zlato věc. Tak a co když tam dáme vstup a zapneme to leverem? Nemáme ještě, máme levry, ne? Pokud vím. Jo, dobrý. Dobrý. Fakčí to. Co tohle? Hm. To nic nedělá. To je špatný. Nic, že to nejde. A nebo že by to fakt potřebovalo do opravdy biofuel. To je blbý. Tak holt, schválně zkusíme to, průbneme to, riskneme to. Likvidakty zase vrátíme na své místo. A já bych potřeboval jeden volný. Paráda, hele, jsou tady aj. Ty kráso, 7741 kostí a do dochází nám Dust vaj ještě že máme takový ty manuální zásoby, schválně, vidíte že to není vidět, tady to taky není vidět, tady to taky není vidět, tady je, Víte, ve skutečnosti je na téhle straně, jo, to je docela zajímavý glitch, já nevím od kdy to je, od které verze to zase je. Ale každopádně mě to moc netrápí. Aspoň vidíte, že aspoň něco vím. A přepni se. Tak, to je cool. A logicky, když už víme, na které straně to je, tak by se měli být schopní to podle mě i přepnout. Akorát, že vidíte, já to tady prostě nevidím. Takže bude jednodušší, když udělám tohle. A ah, hele, už to pumpuje. On je to už otočený správně. A tohle? za nic nedělá. Hmm. Jak to doprčit funguje? Nebo snad potřebuješ to? Ne. To je divný. To by mělo logicky podle mě produkovat, ale jak to, že to nejde? A nebo že by to muselo být přivedený z boku třeba? Ne. A tak z vrchu? To, mě, to, to jsem ještě nevyzkoušel, to je pravda. Teďka plít vám biofuelem, až to pěkný není. Já nevím, jak to vypadá do ani... Hm. Kam pak tě plácnem, chlapáku? A jsem si tě, abych to mohl zkusit z boku. Víte co? Ta česka je tady stejně zbytečná. Tak na co tady je? No. A když jsme u toho. Tak, šup. Šup. A co jsem mohl zkusit? A tohle dát přímo nad to? Kur to nedělá. Hm. Hm. Ze spodu to nešlo, z boku to nešlo, z vrchu to nejde taky. Víte co, vzdávám to. Tohle nepochopím. Ale co zkusím pochopit, je tady tuhle druhou věc. Hned potom co se vyspím, ať máme zásoby energie, protože soláry jsou náš hlavní zdroj. Jinak Ultimate Solary se změnily úplně brutálním způsobem, ty jsou teďka úplně fakt hardkorový, to mě věřte, to je úplná zavijárna. to ani možný není, jak to prostě udělají složitý. Bioreaktor, hmm. Jo, tak teďka nad tím přemýšlím, že to možná bude tak, že vůbec nevím, co to je. Efficiency to se... Jo. Jo, tady se dávají ty saple někam. Buď sem, nebo sem. Tady je to... Bio něco, co podle mě možná i by šlo plně do tam toho zmetka. Tohle se zvyšuje počtem různých druhů saplink, který tam dáváte a hlavně i množstvím. Co tam třeba dáte? Jehličnaný saplingy, ouků saplingy a podobný ještě birč saplingy. Tak se vám bude zvyšovat to efficiency. Což je docela výborný. Ale já bych to rád rozjel, takže já bych to chtěl zkusit jít tam prdnout někam do sklepa. A zkusíme to průbnout. Tohle mě vyloženě neposlouchá. Takže na to si vykašleme. A tady zrovna místo nepotřebujeme moc. Tož tak udělám tady. Sapl. Těle je 800, takže tu tam hodíme tyhle. Já ja, tak tady se nedávají. Hmm. Dejte mi chvíličku, a tady nefailím, a hned zpátky. Tak, já do mě něco zkusit. Právě, že podle mě toto určitě musí být napájený. Takže přesně tam jsem to dát nechtěl, tohle zrovna. Protože tam jsem chtěl dát tohle. A do toho tohle. A furt to na mě kašle úplně. Pokud to tohle z toho vůbec bere jako sapling, protože to jsou ty saplej špatný. Tohle chci. Obyčejnou šestku. Jo, to ale už funguje. tajná No. Tohle je pořádný maso teda. Proto zešrotuje do opravdu úplně instantně rychle. A já když už tak už, tak rovnou to i propojíme. Ať se toho zbytečního bordílku zbavíme. Tohle to nám rovnou udělá trošičku energie. Vidíte, že je trochu málo, ale to je jedno. Aspoň se zbavíme tohohle. Až to vyteče, tak budu spokojený. To je dobrý, to asi udělám jako sekundární a zbavování obyčejných saplingů. Jde o to, že si nejsem vůbec jistý, jestli tady z toho, z toho právě nalezou ty pitomí saplingy, které já nechci. Ah. Hmm. Nevděčný to farmy, když dělají z obyčejných saplingů nepoužitelné saplingy. Ale každopádně se na to zkusím podívat, tam někde nejsou jakože ID, který to bere jako biofuel a podobně. Protože to by se docela hodilo, ale to je jedno, aspoň, že to máme funkční. To je hlavní. Ale zapínat to asi v plánu nemám. Sice by nám to mohlo dávat jakože energii docela zadarmo, ale viděli jste, jak rychle to maká. Takže možná... schválně zkusíme tak od každého saplingu. A jde o to, že to pozná jenom šestku. Takže první nezná, druhý nezná, třetí zná. Blbý toto. To je hodně blbý. Protože téhle saplingu máme taky docela obrovské množství. A těch šestkových saplingů máme kolik? No, nejmenší množství. To je v a rubber tree. Vidíte, že i tady je dokonce nějaký jiný rubber tree, to není normální tohle. Co třeba to s tou dvojtečkou? No aspoň, že tak jsme se toho zbavili. Jediná pozitivní to věc. Cool. Ale mám pocit, že se mi nelíbí ta rychlost dopravy. Takže trošičku mobilizujeme. Já vím, teď jsem určitě něco vyplejtval, ale co už. Teď to maká. A víte, že interní buffer je plný. Tak to je hustý. Protože té energie, kolik to tam má, to je mazec. Jo, to se nabíjí vlastně, když běhám. To je dobrý, směli by. Ten tank nepotřebujeme. Ale já budu potřebovat, ty, jo, možná i to přesně vyjde dokonce, hele. Já, já potřebuji jenom dva. A ven. Hustý. No, já bych řekl, že to produkuje docela bombastickou energii. Tady nepřeměňujeme, protože tohle je vlastně non-stop nabitý. Jediný, kde ztrácíme energii, je my to tady. Nevím z jakého důvodu, protože nic nám podle mě nevěží. Kriste, pane, jak to, že to tady není vypnutý? Já vím, že už se mi to jednou povedlo, ale ty máš být vypnutý, ty zmetku. Doháje, víte co? Já mám takový pocit, že já jsem to odpojil, ten vypínáč. Už tak x desítek dílů epizod zpátky. A nevrátil jsem tam lever nebo něco jiného. Ono to mělo být propojený původně tady s tímhle s tím a já mám pocit, že od té doby jsem to asi nevrátil. Což vůbec není pěkný, ale zase, kolik máme i úček? 99, hele, to je dobrý. mě zajímalo, jestli to fakt vyrábilo celou dobu tím strašně šíleně pomalým tempem. Jo, no vlastně ono to tam bylo zásobované ještě, takže se to nemohlo stěžovat, ale podle mě žádný skrap už nemáme asi. No, říkám. Tohle mě zajímá schválně. Máme 26 káček. Kolik budeme mít, když se párkrát proběhnu po baráku? 26 Hm. To je divný. Jak před chvíličkou to bylo vybitý a pak to asi bylo nabitý. což se z toho zbláznil. Práda. Výjimečně etanolu máme dost, takže už bychom mohli dělat asi tanky už. Takže začneme makat a vyrábět tanky někdy teďka. Protože už to nemáme kam dávat. Hmm. Zycraft mě naštval, že není na tuhle verzi, což je docela blbý. Tohle se mě naštvalo, když jsem měl měl setli blbě IDčka. Tady je víc věcí, co mě naštvalo, i když jsem rozbil tuhle pec, ale to je jedno. Hm. Já nevím, ale já myslím, já se jenom podívám, kolik toho máme. Ale jo, tak 28 minut. Hem, napište mi dokumentu, prosím vás, co jsem neudělal a co jsem říkal. Já vím, že každý konec epizody vždycky řeknu, co budeme dělat příští, ale vždycky na to zapomenu. Buďte tak hodní a zapakujte mi to dokumentu, já se pokusím si je přečíst. Já na to teďka poslední nebo zapomínám, nebo odpovídám šíleně pozdě večer. A nebo spíš už šíleně brzo ráno, ale to je jedno. Tak jo, napište mi to dokumentu a podobně. Já teďka Kali totiž není doma, takže ani nemůžu točit mulťák s ním. Takže přemýšlím, jestli nezačnu točit mulťák i bez něho. S tím, že bych začal někde dělat barák jinde. A podobně. Ale jo, i tak to je dobrý. To nemůžu likvidovat. Tak jo, ode mě to je asi všechno. Doufám, že se všichni těšíte na otevřený Scraft protože já se taky docela těším, protože už to je šíleně dlouho připravovaná věc. Ten level vím, to jste mě psali, že to je od něčeho z toho. Jo, tam byl, nebyl, nevím, to je jedno. Že to mám ještě z období temnot Red Poweru. A přemýšlím, že sem kadáme import potvoru na to, aby jsme mohli vycucávat tuhle čestku třeba. A nebo. Nebo. Jedna, ne, raz a dva. To je nápad. Tak jo, ještě předtím neskončíme, tak konečně uděláme jednu věc, které jsem se nedostal ještě světelný roky dlouho. A to je udělat tohle. Tuhle čestku dát na tohle místo. Což je bych řekl docela hodně. Hodně dobrá věc. Wow, vidíte, jak rychle se to tam dává? Oh, to je dobrý. Import vás. stack of items. A ještě jeden kabel. A dokonce máme i modrý, hele na to. je tři kousky modrýho. Parará. Už to fachá. Takže všichni spokojený a mě na vrchu konečně ubyla ta pitomá čestka a tady mi přibyla čestka. Kolik těch čestek máme? Kriste, pane, 10 dia čestek, 3 vanilácký, 3 ironový a jedna emí čestka. Úžasný. To se vyplatí. Jo. Řekl bych, že možná hned to tady vypadá líp, než když nám tady trčí ten vysavač na tu čestku, no jak to vypadalo předtím. Každopádně tuhle růmku už od té doby, co tady nejsou ty česty, vůbec nevyužíváme. Hm. Ale všechno funguje. Jo, skočíme se ještě podívat na tu energii, jestli už se to konečně doplňuje. Jo, dobrý, jelikož klesá free a zvyšuje se energy, tak je to paráda. Plno nabíjí se, tohle se pak taky začne vět. Takže já jsem spokojený. Mám všechno, produkujeme divný biofuel, takovej ošklivej, hnědej, nebo ne, spíš takový do fialova. Takový divný, ošklivý, purpurový, no fuj který se mi vůbec nelíbí, ale produkuje nám trošku energie. Tady ho máme taky ještě dost. Tak jo. Ode mě je to asi všechno pro tuhle epizodu a už vím, jak se dělají shardy. Jo jo, naučil jsem se to. A jo, ode mě je to všechno pro tuhle epizodu a znáte to. Hry ty Minecraft, mějte se fajn a prostě jednoduše, čau.